Nazdar, v tomhle videu si vysvětlíme, co to vlastně jsou barevné prostory, co a kde správně nastavit, jak zabránit tomu, aby se při ukládání pro web nebo pro sociální sítě brutálně změnily barvy, a někde mezi tím stihnu i odpovědět na Trakrův dotaz, který mě k tomuhle celému videu inspiroval. Tak jdem na to. Tracker se ptá, když odevřu fotku, jako první se načte do filtru kamera RAW, jasný, poté co dám odevřít, tak pokaždé a u všech otevírajících se fotek vyskočí hláška nesouhlas vloženého profilu a co chci udělat, to je mimochodem tady tohle. Buď použít vložený profil místo pracovního, nebo převést barvy dokumentu do pracovního profilu a za třetí vypustit vložený profil bez správy barev. Co nastavit a jak se zbavit této otravné hlášky a muset u každého obrázku toto odklikat. Teoreticky bych ti teď mohl ve Photoshopu během jedné vteřiny ukázat nastavení, kde se zaškrtne, aby se ti tahle hláška už nikdy neobjevila, ale to prostě nemůžu udělat, dokud aspoň trošku neřeknu, co to znamená, protože by ti to mohlo způsobit velké barevné potíže. V první řadě tahle hláška znamená, že je to nesouhlas barevného profilu. A barevný profil vlastně není nic jiného, než rozsah barev, který je schopný zobrazit, jak můžeme vidět tady na tom obrázku. Naprostý základ je sRGB, to je ten nejmenší a nejvíc používaný, o něco větší je potom Adobe RGB a úplně největší je Profoto RGB. A pokud teď vůbec nevíte, která by je, tak si asi řeknete, tak budu používat to Profoto RGB, protože to má nejvíc barev. To je logický. Ve skutečnosti to ale vůbec logický není. A to z toho důvodu, že Profoto RGB nedokáže zobrazit prakticky žádný monitor. Tak a pojďme si teď říct, co všechno používá barevný profily a co je nejlepší tam nastavit. Různý barevný profily totiž můžou být nastavený na foťáku, na monitoru, v Camera RAW a ve Photoshopu. Co se týče foťáku, tak tam v podstatě může platit čím víc, tím líp, takže konkrétně já na svém foťáku nemám sRGB, ale mám tam nastavený Adobe RGB. A na monitoru je potom nejlepší nastavit si tam ten profil, který je přímo určený k tomu konkrétnímu monitoru. Pokud pracujete ve Windows, tak stačí ve startu vyhledat zpráva barev, kliknu na to, tady v zařízení si vyberu, že mě zajímá můj monitor a můžete vidět, že tady mám nastavený přesně ten barevný profil k tomuhle konkrétnímu monitoru. Pravděpodobně to tam budete mít už taky takhle nějak nastavený, protože k monitoru bývá vždycky nějaký software, který doporučuju nainstalovat právě z tohohle důvodu. Pokud byste ten profil potřebovali přiřadit ručně, tak stačí tady zaškrtnout použít vlastní nastavení, tady kliknout na tlačítko přidat a tady dát procházet a ten profil jednoduše najít na vašem disku. Další místo, kde se nějak pracuje s barevným profilem, je Camera RAW. Já tady schválně odevřu tady nějaký RAW a dostali jsme se do Camera RAW. Tady to ze základu pracuje vždycky v tom úplně největším barevném rozpětí, to znamená, že Camera RAW vždycky používá Profoto RGB, ale to neznamená, že fotka, kterou tady upravíte a odevřete ve Photoshopu, se v tom Photoshopu odevře právě v Profoto RGB. Tady dole si kliknu na tady ten řádek textu a otevře se nastavení pracovního postupu. To jinými slovy znamená, že až tenhle RAW odevřu ve Photoshopu, tak Camera RAW ho bude v tom Photoshopu chtít otevřít v tomhle nastavení. Právě teď tady mám nastavený, že to chci odevírat v prostoru Adobe RGB. OK, teď víme, co tady je a k tomuhle se ještě vrátíme, to Adobe RGB tam nechám a kliknu na OK. No a poslední místo, kde se nějakým způsobem pracuje s barevnými profily, když teda nepočítám třeba tiskárny a internetový prohlížeče, i v tom fakt strašný maglajs, je samotný Photoshop. Zkrátkou Ctrl-Shift-K odevřu nastavení barev a tady nás bude velmi zajímat pracovní prostor a zásady správy barev. Zní to trošku děsivě, ale ve skutečnosti na tom není nic složitýho, všechno hnedka vysvětlím. V pracovním prostoru tady máme kolonku RGB a když si to rozkliknu, tak si můžeme zvolit, v jakým konkrétně profilu nebo prostoru bude Photoshop pracovat a zobrazovat všechno, co budeme vidět. Já tady mám nastavený úplně to nejzákladnější sRGB a to jednoduše z toho důvodu, že často pracuju s digitální grafikou a to znamená, že potřebuju, aby se to správně zobrazovalo především na webu a na sociálních sítích a tak dále, protože dát třeba na Instagram nějaký obrázek v profilu Profoto RGB je strašná blbost, to uvidíte za chvíli. Takže si tady nechám sRGB. Další, co nás zajímá, jsou zásady správy barev. A opět nás tady zajímá RGB a to, když rozkliknu, tak tady jsou
tři možnosti a to jsou úplně stejné tři možnosti, které se objeví v té tabulce při nesouladu profilu. A jednoduše to, co tady zvolím, bude to, co bude zaškrtnutý. Já tam schválně nechám vypnuto, což znamená úplně bez profilu, a což je mimochodem úplně ta nejhorší možnost, ale nechám to tam schválně, aby jsme si ukázali, co to dělá. No a pak tady jsou tři checkboxy, z nichž nás asi zajímají tyhle ty první dva, a znamená to, co Photoshop automaticky udělá při nesouladu barevných profilů. To znamená, když se nám objeví taková ta tabulka, co už jsem ukazoval. Pokud je tohle zaškrtnutý, tak se objeví ten dotaz, který vadil trackerovi, a pokud tuhle fajfku dám pryč, tak se Photoshop vůbec na nic neptá, i když se otevírá úplně jiný profil, než je pracovní prostor ve Photoshopu. A zkrátka se stane to, co je nastaveno tady nahoře v RGB. Takže by nám to prostě automaticky ten barevný profil zrušilo. Takže nesouhlas vloženého profilu jinými slovy znamená, že do Photoshopu se otevírá obrázek, který má nastavený jiný barevný profil, než takovej, který je nastavený jako pracovní prostor, nebo respektive pracovní profil ve Photoshopu. A to znamená, že kdybych teď s tímhle nastavením chtěl do Photoshopu odevřít RAW v Adobe RGB, tak by to na nás mělo zakřičet dotaz při otevírání, protože pracovní prostor ve Photoshopu mám sRGB a fotka má jiný pracovní prostor. Takže já teď kliknu na OK, odevřu si Bridge, a odevřeme si třeba tady ten RAW. Jo, a zase ještě jednou, tady v Camera Raw máme teda nastavený, aby se to do Photoshopu otevíralo v prostoru Adobe RGB. Tohle to ukazuju jenom jako příklad toho, aby nám ve Photoshopu vyskočila ta tabulka, jinak doporučuju mít to všude nastavený stejně, zkrátka co nejméně konfliktů na cestě, to je to, co je důležitý. Kliknu na odevřít a nesouhlas vloženého profilu nám vyskočil. Máme tady automaticky zaškrtnuto vypustit vložený profil, to je to, co jsme tam před chvílí nastavovali. A krásně tady vidíme, že vložený profil je Adobe RGB, to jinými slovy znamená, že je to ten profil, ve kterým je ta fotka, kterou chceme odevřít. A pracovní profil, to nám říká, co máme nastavený za pracovní profil uvnitř Photoshopu, což je právě sRGB. A já tam schválně nechám tuhle poslední nejhorší možnost a kliknu na OK. Tak a můžete si všimnout, že ty barvy jsou pěkně hnusný, úplně nám to vybledlo. Jo, takhle má vypadat ta původní fotka a takhle ji máme ve Photoshopu. Převážně na té modré je to krásně vidět, místo sytý azurový je tam teď nějaký vybledlej blend. No a to se stalo proto, že Photoshop neví, v jakém je to profilu, takže nám to takhle zprznil. A jak tohle řešit? My víme, že ta fotka, kterou jsme otevírali do Photoshopu, má barevný profil Adobe RGB, takže my můžeme už tady v té otevřené fotce tomu ten správný profil přiřadit. To se dělá velmi jednoduše, stačí v hlavním menu kliknout na úpravy, tady máme přiřadit profil. Pozor, je to něco jiného než převést do profilu, to by se nám vůbec nic nestalo, my chceme přiřadit profil, protože právě teď tady žádný profil nemáme. No a tady už víme, že to chceme převést do profilu Adobe RGB, jo, tady si můžeme ještě nastavit všechny možné jiný, ale chceme Adobe RGB a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Je to docela dost velký rozdíl. Kdybychom to teď rovnou chtěli převíst do pracovního prostoru, tak by to bylo furt zašedlý, protože Photoshop vidí nějakým způsobem to, co vidí, a zkrátka to, co vidí, převede do pracovního prostoru. A to je špatně. My chceme Photoshopu říct, že tohle má profil Adobe RGB, takže kliknu sem a kliknu na OK. No a co teď s tím? Teď v podstatě máme ve Photoshopu dokument, co má barvy Adobe RGB, ale pracovní prostor Photoshopu je sRGB. Jakoby nemusí to být nutně špatně, pokud si dáme potom pozor při ukládání výsledného obrazu. Řekněme, že budeme chtít tenhle obrázek uložit třeba na nějakou sociální síť. A všechny sociální sítě pracují s sRGB, nebo respektive je to nejjistější barevný profil, že to bude vypadat potom dobře. Zmáčknu zkratku Alt Ctrl Shift 2 V, anebo můžete kliknout v hlavním menu soubor a export a exportovat jako, nebo můžete použít klidně i exportovat pro web, to je v tomhle případě docela jedno. A otevře se nám nějaký nastavení, jak to chceme uložit, jo, klasický formát, kvalita, případně můžeme změnit velikost a tak dále, ale to, co nás tady zajímá, je právě barevný prostor. Protože když se teď podívám na ten náhled, tak ono je to zase hnusný. Jo, zase nám to tady vybledlo tu sitou azurovou a všechny ostatní barvy. Takže když takhle chceme uložit fotku pro nějakou sociální síť, tak je velmi důležitý tady zaškrtnout převést do sRGB. Když na to kliknu,
tak můžete vidět, že ty barvy se nám zase krásně vrátily do té sytosti, jaká tam má být. A taky zaškrtněte vložit profil barev, protože by se to jinak na nějakých zařízeních nemuselo správně zobrazit opět. Potom, pokud bych exportoval pro sociální síť, tak bych to samozřejmě trošku zmenšil, ať to není tak obrovský. A vidím, že výsledek pořád zabírá 3 MB, takže bych sem trošku snížil kvalitu JPEGu, aby jsme se dostali aspoň pod 1 MB a kliknul bych na exportovat. A měli bychom připravenou fotku, kterou bych mohl nahrát prakticky kamkoliv a měl bych největší jistotu, že všechny platformy a všechny zařízení a všechny monitory to zobrazí relativně podobně, jako to já právě teď vidím. A teď si otevřeme tenhle obrázek. To je prostě JPEG, ale je zajímavost, že tento JPEG je v barevném profilu pro foto RGB, což je jakoby pitomost, ale pro naše účely je to teď velmi vhodný. Takže dvakrát kliknu a Photoshop nám opět hlásí, že máme nesoulad, jo, píše nám to, že vložený má profoto, pracovní je sRGB. A opět úplně nejhorší možnost je vypustit vložený profil, takže kliknu na OK a je to opravdu, opravdu hodně hnusný, protože to má vypadat takhle. Tady jsou jasně sytý barvy a tady je to opravdu ošklivý. A zase můžeme to vyřešit tak, že kliknu na úpravy, přiřadit profil, tady v profilech najdu, že je to profoto, kliknu na OK a máme to už barevný stejně, ale aby jsme tohle vždycky nemuseli dělat, tak doporučuju používat postup, který používám já a je podle mě nejbezpečnější, nejjednodušší a člověk nejmíň udělá chybu. Tohle zase zavřu, zpátky do bridge, obrázek znova otevřu a teď v tomhle okně, kdyby jsem zaškrtnul použít vložený profil, tak vlastně Photoshop udělá za mě to, jak jsem předtím ten profil vkládal, tady přes úpravy a tak dále, jo, tak pokud je zaškrtnutý tohle, tak to Photoshop udělá za mě a bude to vidět správně. Kliknu na OK a máme správně barevný obrázek ve formátu pro foto RGB. Zase to zavřu, otevřu to ještě jednou a když dám převést barvy do pracovního prostoru, tak on bude počítat s tím originálem pro foto RGB, který je správně a převede nám to rovnou do toho pracovního prostoru, co máme nastavený ve Photoshopu, to znamená do toho sRGB, takže budeme rovnou pracovat přesně s tím, co vidíme, abych to tak řekl. Kliknu na OK a opět to vidíme úplně správně. Tohle teď může být trošku zavádějící, protože to vlastně vidíme správně, i přesto, že teďko to, co vidíme, je sRGB a ne pro foto RGB. Ale ve skutečnosti to dává smysl, hned předvedu, tohle zavřu, otevřu to ještě jednou a otevřu to jako na začátku úplně bez profilu, takže OK. A teď kliknu na úpravy a teď je přesně ten okamžik, kdy jsem říkal, že je rozdíl mezi tím přiřadit profil a převést do profilu. Protože když dám přiřadit profil, tak nám to úplně změní barvy, ale když bychom dali převést do profilu, tak Photoshop se bude snažit zachovat co nejstejnější barvy, co vlastně právě teď vidí, ale s jiným profilem, takže nám to vlastně všechno přepočítá tím způsobem, aby i ten jiný barevný profil to zobrazil co nejvíc stejně jako ten původní barevný profil. My s tímhle ale samozřejmě pracovat nechceme, takže nejdřív si to přiřadíme do profilu, nebo respektive přiřadíme ten správný profil, co to je, což my víme, že je pro foto, takže kliknu a OK. A teď kliknu zase na úpravy a tentokrát převést do profilu. A teď už si můžeme, nebo krásně tady vidíme, že ten zdrojový prostor je teď pro foto RGB a jako cílový prostor my si tady právě můžeme nastavit to naše pracovní sRGB a když kliknu na náhled, tak si můžete všimnout, že je to prakticky úplně stejný. Photoshop ty barvy přepočítal způsobem, aby zkrátka tam bylo co nejméně změn. Kliknu na OK a teď už jsme v sRGB a můžeme dál pracovat, můžeme ukládat a budeme mít jistotu, že to všude bude vidět relativně správně. No a další výhoda tohohle je, že když teď zmáčknu Alt, Ctrl, Shift, V pro export, tak i když tady nebude zaškrtnutý převést do sRGB, tak ty barvy budou vypadat pořád dobře, protože už to máme jako sRGB z Photoshopu. Nicméně pro zachování bezpečnosti tohle to doporučuju mít uložený vždycky. Takže co si z tohohle všeho odníst a jaký nastavení kde nastavit? Začneme v Camera Raw, otevřu třeba tenhle ten RAW
kliknu tady dole na ten textík, který ještě jednou říká, v čem přesně se to otevře potom ve Photoshopu. A mě úplně stačí a vím, že je to nejvíc bezpečný, když se mi všechny ravy budou do Photoshopu rovnou otevírat v mým pracovním prostoru, co mám nastavený ve Photoshopu, což je sRGB. Takže já si tady na to rovnou kliknu. Hloubku rad nechávám na 16 bitů, protože to potom dovolí teoreticky silnější úpravy a bude to vypadat pořád dobře, takže kliknu na OK a kliknu na otevřít. A teď si můžete všimnout, že Photoshop už nám tady žádnou hlášku nevyrobil, protože se otevírá sRGB do Photoshopu, který je taky v sRGB. A ještě tady ve Photoshopu zmáčknu Ctrl-Shift-K, což otevře nastavení barev. A ještě jednou tady máme nastavený pracovní prostor sRGB a tady níž si to přepnu na převést do pracovního RGB, což jinými slovy znamená, že když otevřu něco, co bude v jiném profilu než sRGB, tak tam v tom okýnku budu mít automaticky zaškrtnutý, že to chci převést do pracovního RGB. A pokud bych to takhle chtěl udělat úplně vždycky a už nikdy nevidět tu tabulku, co trakra tak štvala, tak si tady prostě dám pryč dotaz při otvírání a kliknu na OK. A můžeme si to krásně vyzkoušet, kliknu zase tady na bridge a otevřu tento RAW. Schválně tady teď nastavím, aby se RAVy do Photoshopu otevíraly v Adobe RGB, jako to bylo předtím, když nám vyskakovala ta hláška, a kliknu na otevřít. A můžete vidět, že se nám fotka otevřela se správnýma barvama a rovnou bez ptání nám to Photoshop převedl do pracovního prostoru, o čemž se můžeme přesvědčit, když třeba tady v hlavním menu kliknu zase na úpravy, dáme třeba převést do profilu. A můžeme vidět, že zdrojový prostor je sRGB. A stejný pokus můžeme udělat i tady s tím JPEGem, který je v Profoto RGB dokonce, takže otevřu. A hned to ve Photoshopu máme otevřený bez ptání se správnýma barvama a i tento obrázek je převedený do pracovního prostoru, což si ověříme. A je to tady zdrojový prostor sRGB. A to jinými slovy znamená, že teď si můžu všechny obrázky, co jakkoliv otevřu do Photoshopu, ukládat a exportovat a vždycky to bude správně kompatibilní s naprostou většinou monitorů, co na světě existují. Já osobně si tady ten dotaz při otevírání pro jistotu nechávám, protože mě třeba kolikrát jenom zajímá, z jakého barevného prostoru se to do toho Photoshopu otevře, ale pokud to zaškrtnutý mít nechcete a zároveň víte, co děláte, tak je to asi v pohodě. A já věřím, že po zhlídnutí tohohle videa už trošku víte, co děláte. A pokud se vám tohle video líbilo, tak budu moc rád za like nebo za komentář a ty další věci. A nesmím zapomenout poděkovat svým skvělým členům na YouTube, jimiž jsou Tonda Bandík, Tomáš Mika, Stanislav Švec, Alice Večerková, Michal Kováč, Jarka Tegl, Petr Bartošek a Zdeněk Filák. Všem vám moc děkuju, vážím si toho, díky. Pokud byste i vy chtěli vidět moje videa o pár dnů dřív jako tito úžasní lidé, tak se můžete stát členy taky a odkaz jak na to je v popisku pod tímhle videem. A to už je z tohohle vyčerpávajícího videa opravdu všechno, děkuju za pozornost a těším se zase příště u dalších videí. Photoshopu zdar.